Tak, čau čau LEGO fanoušci, máme tady další recenzi a to konkrétně LEGO Star Wars. Můžeme vidět 9+, číslo se tu 5, fuj, 75301, Luke Skywalker X-Wing Fighter. Celá povedený set, je to teda ta menší verze, není to ta velká. Můžeme tady vidět 4 figurky, a to konkrétně Luka Skywalkera jako pilota, princeznu Leju, generála Dodona a R2-D2. Krabice, klasická, nic jako nějak zajímavého. Tady pak z druhé strany, akorát můžeme vidět, že máme za kokpitem prostor pro R2-D2, pak otevírací kokpit, tady máme otevírací křídla a zde pak ty stealth shootery. To je asi tak nějak všechno, co se týče krabice a zajímavosti k tomu setu. My se vrhneme teda na samotný set rovnou, ten máme tady. Hned první nedostatek toho setu, co bych řekl, tak je tady ten podstavec, jak máte tady ty lyžiny, tady jsou úplně v pohodě, ale tady jsou připojeny jenom na tady ten malinký stat. A zde máme tenhle ten. Kdyby tam byl ten rovnej, který se do toho zacvakne, jak by to bylo v pohodě. Ale tady ten je fakt jako, že ho trošku vemeš a hned to vypadne. Takový za mě nedodělaný. No. Jinak samozřejmě samotná loď, samotný X-Wing vypadá pěkně. Je to, jak říkám, ta menší verze, není to ten velký. Tady pak, když to zmáčknem, tak se nám krásně otevřou křídla, což je pěkný detail, docela je dobrá funkce. To tady znovu takhle zmáčknem, se nám rozevřou do letové polohy. Ty křídla jsou hodně pěkně udělané, to jako musím uznat, i ty střílny a to všechno. Tady máme teda ten stat shooter, máme tady jeden a na druhé straně máme druhý. Tak. Zavřeme ty křídla, když se podíváme ze zadní strany, tak zde můžeme vidět čtveřici motoru, nějaký to ukončení, docela pěkný, pěkně udělaný. Je to všechno takový celistvý, schovaný. Z druhé strany potom máme taky doplněné ty křídla, už tam my máme samozřejmě ty nálepky, protože na druhou stranu jsou tam zbytečný. A plus tady máme vlastně 3 ty lyžiny, na který to pak postavíme. Tady, jak jsem říkal, tak je místo pro R2-D2. Můžeme si ukázat. Jinak R2-D2 klasický. Tady ho takhle krásně vložíme a je hezky za kokpitem. Tak, tady máme samotný kokpit. Máme tam teda klasický panel tištěný. Což, já nevím, mě už tady ty panely fakt nebaví. Mohli by vymyslet něco lepšího. A vidíte, sotva jsem to vzal a odpadla opět ta lyžina. Jako za mě hodně špatný řešení. Tak, to by bylo tak nějak k tomu setu. My se vrhneme na figurky. Máme tady jako první Leju. Zde tady má malý blaster. Leja úplně v pohodě. Pěkně šatej udělaný. Jako za mě hodně v pohodě figurka. Tady máme Luka jako pilota s modrým blástrem. Nenašel jsem teda v kokpitu. Jo, tady můžeme dát ten blástr. Máme tam místo na blástre, takže v pohodě. Zezadu má prostě klasickou tu leteckou kombinézu. Samozřejmě i helmu. A zde pak máme obličej. Tady pak máme druhý. Takový naštvaný, nejspíš v nějaký bitvě. Pak tady máme ještě toho kapitána. A generála. Vypadá takto. Takhle jenom takovouhle taky kombinézu. Má stříbrný blástr. Samozřejmě šedivý vlasy. A vzadu jenom zbytek bundy. Tak. To by bylo všechno pro tady tu recenzi, za mě úplně v pohodě model. Líbí se mi to roztahování křídel teda, to je jako dobrá věc. A
S těma roztáhlýma křídlama to vypadá mnohem, mnohem líp. Akorát, že na výstavu, když to bude štít, aby jsi to měl roztažený ty křídla, tak to budeš muset něčím nadvednout. To je, když to dáš na klasický ty podložky, co tam jsou ty lyžiny, tak to bohužel budeš mít takhle, takhle jenom rovný. Takže jo, to je všechno, já vám moc díky a my se uvidíme zase u nějaký další recenze. Zatím čau čau.